jeden ničemu, flámisku, darebo. Už tě mám dost, rozcupuju tě na cimbr cambr a prodám tě hadráři, ty jeden hadropuško. A zahyneš tak bídně, jak bídně si žil. Ničemu. Kde jsi se toulal dnes v noci, co? Kráčel jsem lesem usměvavých žen, jež oči měly havraní a vlasy jako len, rty rudé a těla stepila, a každá se na mě lepila. Chceš, abych ti jednu vlepila? Rány tvé přijmu z úst zločince stín, já mlhavý, pořádný klacek na mě vel, leč nebacej mě do hlavy. Mírku, vážně, na prvního se rozejdeme. Cože, mami, vy chcete odcestovat? Já ne, ale ty, najdeš si nový byt. Dobrá, mami, já vás poslechnu, já si najdu jiný byt, ale zůstanu u vás. No, kde pak já bych našel takovou zlatou mámu, nikde na celém světě, ne? To přeci račte uznat. S tebou prostě nejde vážně mluvit. Bylo mojí chloubou, že každý student u mne dostudoval přesně na termín. Tobě jedinému jsem dovolila odklad, a to ještě dvakrát po sobě. A mlčela jsem. Pane Bože, slyšíš? Mami, mlčela? Ty mlč! Vždyť ty už se s profesory znáš tak dlouho, že bys si s nimi mohl tykat. Já si s nimi taky tykám už, mami. Mirku, nelži. Totiž oni mě už tykají, já jim to asi ještě netroufám, mami, víte? Ale ono se to časem všecko podá. Ale dost už. Chceš udělat letos promoci nebo ne? Mami, dejte mi prosím vás na rozmyšlenou tak ještě aspoň jeden rok. Já se s tebou zlobit nebudu.